Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na něco, co se jmenuje RAGflow. A je to projekt, který se specializuje na RAG neboli Retriever Augmented Generation. Pokud se na to podíváme, tak vidíme, že vlastně to jako vždy běží v nějaké zajímavé technologii, v tomto případě je to zase Docker. A současná verze je 0.14, takže my se pokusíme spustit tady tu její velkou verzi. Když se na to podíváme ještě na GitHubu, co to vlastně to RAGflow je, tak je to projekt, který využívá Retrieval Augmented Generation, což znamená, že používá AI model, kterému se říká embedding. Tady ten embedding model nám zachycuje vztah mezi jednotlivými tokeny v daném slovu. To znamená, když máme větu, tak ten embedding nám bude popisovat, v jakém vztahu jsou ty jednotlivé tokeny jeden vůči druhému. A tady tato informace potom velkému jazykovému modelu pomáhá k tomu, aby věděl, na co se má zaměřit. Ale ono se to dá použít ještě jiným způsobem, a sice dá se to použít k vyhledávání podobných konceptů na základě významu. To znamená, my když dáme nějakou otázku a spočítáme jejich vektor a vložíme ten vektor do vektorové databáze a potom máme další věci, které jsou významově blízko této otázce a promítli bychom je do nějakého dvourozměrného prostoru, tak oni budou blízko u sebe. A my jsme potom schopni tady ty informace z té databáze vyzvednout, protože velmi pravděpodobně budou k sobě významově blízko a budou nám pomáhat zjistit to, na co se ptáme. A my to potom můžeme dát velkému jazykovému modelu a ten to použije ve svém kontextu a na základě toho nám může dát přesnější odpověď. Takže to je jenom v rychlosti a právě RAGflow velmi dobře zpracovává dokumenty. Když se tady vlastně v rychlosti podíváme, tak do něho můžeme nahrát PDF, můžeme do něho nahrát dokumenty Word, Excel a tak dále. On je vlastně schopný nějakým způsobem to do sebe nasát, nahrát a potom to poskytnout, když se na to zeptáme velkému jazykovému modelu. A implementuje i různé pokročilé techniky jako Raptor nebo případně GraphRag, to znamená, že máme jakoby hrany a uzly, které vyjadřují data a vztahy mezi daty a tak dále. A potom, jak už jsme viděli v předchozích videích, je možné v RAGflow vlastně vytvořit buď agenta nebo nějakého pomocného chatbota a ten následně může tu vědomostní databázi využívat, jak vidíme třeba tady. No ale teď, jak už to tedy spustit? Celé se to spouští tak, že my si nejdříve stáhneme celý ten projekt, to znamená uděláme git clone a ve chvíli, kdy máme vlastně z gitu vycheckoutovaný nebo vyklonovaný tady ten projekt, tak jdeme do příkazové řádky a vlastně v tom terminálu my když zajdeme do té RAGflow složky, kterou jsme si stáhli a uděláme docker compose app, to znamená ve složce RAGflow máme složku docker, tam je docker compose YAML a my když uděláme app D, to znamená, že to spustíme v detached modu, to znamená, že nám to bude běžet na pozadí, tak se nám to celé spustí a ten docker compose obsahuje všechny věci, které je potřeba spustit. Než to však uděláme, tak potřebujeme ještě udělat pár změn, aby nám to naběhlo přesně tak, jak to potřebujeme. Takže my si tady otevřeme poznámkový blok a pokusíme se ho najít. Tak, máme ho tady. Když si v té složce Docker otevřeme .env, což je konfigurace toho prostředí, tak to, co my potřebujeme udělat, je změnit, jak jsme si říkali v dokumentaci, ten image, to znamená, tady to nebude ten image slim, ale to slim smažeme, takže si stáhneme celý ten image verzi 14.1 a ten obsahuje i embeddings modely, takže nemusíme potom dodávat externě. A tady to máme krásně vysvětlené, které vlastně ty embeddings modely on obsahuje. No a potom ještě tady time zone
můžeme změnit v mém případě Evropa Praha. Takže toto změníme. A potom pokud máme Olamu jako inferenční engine nainstalovaný na našem počítači, to znamená běží nám na localhostu, není v Dockeru, tak ještě v Docker Compose musíme vystavit ten základní port Olamy, protože ona běží na localhostu na portu 114.34 a my vlastně do Docker Compose YAML přidáme tady ten port. To znamená, díky tomu následně budeme schopni zavolat tu naši Olamu na localhostu i z toho Dockeru. Tak, teď už to spustíme, já jsem to stáhl, takže my už to jenom spustíme, ono nám to spustí všechny ty služby, které potřebujeme, to znamená od toho Rackflow až po MySQL. Tak, ono se nám to rozběhne, běží to na localhostu na portu 80, takže tady vidíme, že se to všechno rozběhlo a teďka nám to poběží vlastně na portu 80, takže jdeme zpátky do Chromu a uděláme úplně jednoduchou věc. Půjdeme na localhost port 80 a vidíme, že nám naběhne Rackflow. Pokud to spustíte úplně poprvé, tak nejspíš nebudete mít účet, takže je potřeba jenom vytvořit účet, můžete jít nějaký úplně náhodný. No a potom se před námi objeví něco takového. To znamená, první věc, můžeme vlastně se podívat, jak to vypadá, že máme vlastně systém, že všechno je v pořádku, všechno běží, všechno je načtené a dále to potřebujeme nějakým způsobem nastavit. Tady už jsme to nastavili, takže když se tady podíváme jenom to musíme najít, kde pak je to skryté, ale pojďme vyzkoušet, když dáme logout, tak vidíme tuto obrazovku, můžeme použít, já jsem vytvořil test, heslo 1, 2, 3. Zajímavé. Takže heslo 1, 2, 3 a už nás to pustí. Tak. A teď vlastně to funguje takovým způsobem, když jsme dělali ty základní nastavení. Já tady jenom ještě v rychlosti zkontroluju, že máme všechno dobře a je to tak. Takže si to zase zvětšíme. Tak a když jsme tady, tak začneme tvorbou knowledge base. Já už jsem vytvořil testovací knowledge base a my když vlastně vytvoříme ten knowledge base, tak do něho vložíme nějaká data. Já jsem tady vložil, jak dělám videa o mind biases, tak jsem vložil popis mind bias social norm a sexual overperception a tam je jenom krátký popis toho, co to je a my to potom spustíme, aby se nám to sparsovalo. Ono se nám to vlastně rozparsuje a uloží se nám to tím pádem. Dělám to jakoby 6 kusů dat a uloží se nám to do té vektorové databáze. Tady si potom můžeme udělat retrieval testing, to znamená, že bychom chtěli napsat nějaký keyword nebo něco takového, tak ono nám to řekne, jestli tam něco takového existuje nebo nikoli. A případně tady ještě máme configuration, tady jsme vybrali knowledge base. General samozřejmě všechno je v dokumentaci a ta nám říká, že general probíhá tímto způsobem, že se snaží hledat text, ale máme tady potom i specifické věci. Samozřejmě, když vlastně vytváříme ty kousky dat, tak k tomu používáme nějaký embedding model, který nám zachycuje vlastně ten vztah, aby jsme potom mohli na základě toho vztahu nebo vztahu mezi sebou hledat. A potom tady máme například Raptor techniku a podobně, ale jak říkám, to si člověk může přečíst v dokumentaci. Tak, potom, takže už máme něco vlastně naplněného. Potom můžeme vytvořit asistenta, který by vlastně jenom takový jako jednoduchý chatbot, který by byl schopný používat tu naši knowledge base. A pokud by ty informace v té knowledge base nenašel, tak řekne, že to nenašel. Nicméně mnohem zajímavější je agent a ve chvíli, kdy vytvoříme agenta, tak ten toho umí podstatně více. Takže já když vlastně otevřu tady toho agenta,
a dali bychom si agent ID, tak my ho potom můžeme zase vystavit ven, když nám běží ten Rackflow a používat ho jakoby vzdáleně. Takže se podíváme na to, co to dovede. Takže jsme v agentovi a máme tady nějaký vlastně základní interface, jak to vypadá. Vždy jsou tady vysvětlivky, ale to hlavní se děje tady. To znamená, je tady nějaký jakoby začátek toho flow, máme tady nějaký interface, ten můžeme samozřejmě měnit a potom tady máme jakoby úkol, vždycky se můžeme podívat na operation result, to znamená, co se stalo a vybíráme, který model to bude dělat. Jestli si vzpomínáte, tak jsme exposili ten port, který vlastně se stará, nebo ve kterém běžíme tu OLAMu, takže teď nastavíme model lama, get keyword je opět nějaká operace, my zase vybereme, že to bude dělat naše lama, tady máme knowledge base, my vybereme tu naši knowledge base, kterou jsme si vytvořili s těmi 2 soubory, tady máme potom LLM, to LLM může používat nějaké tooly, to znamená hledat na Baidu, hledat na Wikipedii, používat DuckDuckGo, anebo hledat v té knowledge base. Tady potom máme vlastně Wikipedii, Baidu, DuckDuckGo. A pokud bychom to teď spustili, tak se můžeme zeptat například what is sexual overperception, což je jedna ze zkratek mysli. A když mu položíme tady ten dotaz, tak on se vlastně rozběhne, načte nám ten model do OLAMy a tady vidíme i co zrovna dělá. Takže on se teď snaží vlastně vylepšit tu otázku, tak aby na ní dostal přesnější odpověď. Potom na to hledá ty keywords, ty použije potom k vyhledávání skrz vyhledávače a potom dál, jakmile to vyhledá, tak to dá do kontextu toho velkého jazykového modelu a ten velký jazykový model se pokusí všechno tohle dát dohromady a bude se snažit to i odcitovat a říci nám, co vlastně našel nebo co se stalo. Tak dáme tomu chviličku a uvidíme, kam se dostaneme. Tak a tady vidíme, že už nám začal odpovídat a už nám říká definice sexual overperception bias, už nám říká, že to našla vlastně v knowledge base a že bohužel se jí to nepodařilo najít ve Wikipedii, DuckDuckGo, Baidu, ale že to našla v naší knowledge base a tím pádem nám poskytla odpověď. A ještě nám k tomu vlastně přidá další věci. A také nám řekne, kde přesně to našla, případně my jsme to mohli otevřít. A nebo když se podíváme tady, tak bychom se mohli podívat, jaký je vlastně výsledek. To znamená, že výsledek byl, když dělal search na knowledge base, tak vlastně tady přesně našel, co to je, vytáhl si to a použil to. Zase, když bychom si tady dali operation result, tak to vytáhlo vlastně tady ty části a tak dále. Takže se můžeme přesně podívat, jak vlastně ten flow nebo ten agent funguje a naučit se o tom něco více. Tady, když to vyhledávalo, tak vidíme, že to nic nenašlo. Takže takovým způsobem funguje Rackflow. To znamená, Rackflow se nám snaží dát možnost jakoby využít to nejlepší, co se zatím podařilo vyzkoumat v oblasti Retrieval Augmented Generation, to znamená způsob, jak využít embeddings k rozdělení nějakého dokumentu, uložení do vektorové databáze a potom vlastně vyhledávání v rámci té vektorové databáze na základě významu. To znamená, že věci, které mají stejný význam, by měly být blízko u sebe v tom daném prostoru, když spočítáme jejich vzdálenost. A potom, když vytáhneme ty části dat, dáme to velkému jazykovému modelu, tak ten je vlastně schopný na základě toho kontextu to poskládat dohromady, udělat z toho pěkný text a odpovědět nám. Což samozřejmě zabraňuje
zabraňuje halucinacím toho modelu a další věc, pomáhá to zpřesnit tu odpověď. Takže takovým způsobem můžeme použít Ragflow, jak už jsem řekl, je potřeba si s tím hrát, tak aby se to člověk naučil používat, pročíst si dokumentaci. No a teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát co nejkrásnější den a budu se na vás těšit zase příště. Tak zatím.